Ahoj, já vás zdravím v dalšího dělu této série, kde hráme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás znamená. Dneska bude hrát hru, která se jmenuje Janašík. Někteří lidi znají, možná viděli i film. Je to v angličtině, je to stažený na Google, tuším. Zdarma, takže si to můžete zkusit. No a evidentně to je zase nějaká starší, hodně starší hra, tak se na to podíváme. Jímara. Tak. No a tímhle chodím. Dečkem. Jumpuju, skáču medelinkem, spavíme si nějaký zlatáčky se hodil, Ačko, a jo takhle, Ačko. Tam bylo Ačko, že? Sakra, jsem chtěl. Jo, já mám, co tam jde vzít, protože mám plný životy. No. Mapa, tempo, dáme mapu. No, tady jsem, tam jsem nějaká sekírka na vrchu. Dobře, je, teď jsem se. No, tak to bude aspoň zvednout, ne? To jsem neodlahal. No. To co? Jo. Ty můžu ukládat hru? Jo. Ježmarja. Jo, jde to i takhle, jo. A já jsem to viděl. Je zbo samozřejmě super.
si to uložíme zase. A to musím jít si do vody. Ježmara, jsem si rokl, dobře. Sakra. Umřu hned. Ne? Je takhle, tímhle to můžu aj pozbírat, to je dobrý. To je dobrý. Sakra. Ečkem. No. Jítle. Čekat. Já jsem myslel, že se... Tak necháme to tady, to je nevadí. Tak jo. Tohle byla hra Janošík. Já... Ta hra je zajímavá, no prostě... Nic extra, no ale... Proč ne, že? Jo, aha, tady můžeme jít... Tímhle jdeme dál, no. No, každopádně zajímavá hra, rozhodně můžete zkusit, pokud chcete. Je to ke stažení zdarma, takže to je super. A takže není problém s to vtáhnout z Gogu. Tak jo, děkuji moc, že jste mě sledovali, dejte odběr, like, budu rád samozřejmě a příště, kde se vidíme. Ahoj.